Takže my vás opět všechny zdravíme. Tentokrát tady jsem s houbologem. Ten si hraje na machra. A je tady s náma i člověk, kterýho jsem neviděl už asi 8 let. Je to Míra Kratěna. Teda on je hrozně podobný. Podívejte se na něj, no to je prostě tak, Kratěna. Ne, je to Míra Ondráček a z internetu ho můžete znát jako pod přezdívkou Hombre. Z různých fór houbařských, dává krásné fotky. Takže se určitě někdy podívejte. Míro, čau. Čau. Po dlouhý době tě zase rád vidím. Jinak vyrazili jsme, jak jsem včera říkal ve videu, tak jsme vyrazili s houbologem do jižních Čech. Tady právě do kraje Mírova a jdeme se podívat, co tady roste, no. Takže nebudem to zdržovat a jdeme na to. Určitě budou nějaký hřiby. Určitě. Jdeme se podívat. A já děkuju za pozvání. No my děkujeme, že nás tady trpí. Už jdem na to. Míro, co to tady máš? Čověče, to vypadá jak strakoš, viď? Hejte, hřib strakoš. Tak u vás to je koženáč, vidíš, to u nás se jim říká podborovák. A říká se jim taky bez práce. Bez práce dokonce. Bez práce, protože rostou často ve velkých skupinách. Takže, no to je dobrý. Já jednou otočil jednu větev borovou a pod tou borovou větví bylo snad 60. Jo, oni se dají u mě ve velkých skupinách vyrůstat. Nebo ševci u nás. Ševci, taky se vádou, taky jsem to slyšel. No. Je pěkný, jak jsou ty lidový názvy. V každém koutě no. Se jim říká jinak. Třeba u vás jim říkají podborovák, si říkal, že jo? No. A jinde říkají podborovák hřibu hnědí. Ano, ano. A tenhle ten je vyloženě vázaný na borovice, opravdu, jako jo. No jo, Jarine, kde bych tě asi tak našel? Pana Kováře. Než u pana Kováře. Co si necháváš kovat? Ten je, víc. Ten je luxusní. No jo. Krasavec. Krásně vidět zrníčka na tření. Červená zrníčka. Co mu říkáte, pane Mirku? Paráda. To bude na fotku. Radost pohledět. Ten bude i na fotku, ano. A je tady klídek, co, v tom lese. My jsme, my tady tomu říkáme kouzelňákov s Jarinem. Ano. Ale já, hele, tam, já bych... Tak jo, jdeme tady sebrat toho kováře. Já tam byl takový páhek. Tohle možná bude první červ... Ty vole, to je normálně červavý kovář. To ukáž, jen to ukáž. Na zvrchu, že tak to je normálně první, já už to vidím. Jen to ukáž. Ty brďo, tak to jsem v životě tohle... Ale on má jenom nohu. Pěkný, pěkná kombinace. Krásný ryb. A objektiv foťáků, to patří k sobě. Jo, ten je boží, jo. Teda. Já jdu, jak to říkáme, je pionkný. Je extrémně pionkný. Je to extrémista. Dívejte se, ta nádherná fialová barva na klobouku. Bohužel vylejzá slunce, no. Takže se nám zase mění světelné podmínky, ale třeba to nebude na škodu. Krásný houby. No, tak se na ně samozřejmě kouknem, protože to nejde jen tak nechat, tuhle ty houby. Ta bude mít totálně sežranou nohu. Samozřejmě ta má i fialový lupeny normálně. Co tohle? To vypadá, že je na tom podstatně líp. Tu beru, a co tadle teda? To je prožraná komplet. Červivá. Musím říct, že těch hub tady není nějak extrémně moc. To ne, ale zase co se týká druhů, tak tady roste podstatně víc. Než u nás na severu. Tady zase hřib strakoš krásný. Jak Jarda s Mírou se mi teď na chvilku někde ztratili, ale... Myslím, že nebudou nikde daleko. No, ale ten je jak vymalovaný. Takhle je typický. Ono v některé literatuře je uváděný jako klouzek strakoš. Jo, že se řadí do sekce klouzků. A další houbička, rostoucí pod, hlavně pod dehličnatými stromy, i když v zásněji se dá najít i pod listnáči, zejména pod duby, je slukas vraskelá. Je to vlastně paučincovitá houba.
Je to houba jedlá a je houbaři poměrně i vyhledávaná. Jo. Poznáme ji právě podle takového žluto-okrového klobouku. Jo, v mládí nebo ty, nebo ve středu toho klobouku může mít takový fialový tóny. Takhle někdy, jo, když je taky dost variabilní, ten klobouk je dlouho podvinutý. To tady vidíme na těch mladých plodnicích. Jo, později ty lupeny jsou hnědé, vlastně takový poměrně husté lupeny hnědé. Jo, ta houba velice příjemně voní. A jak říkám, je jedlá, je poměrně dobře poznatelná už podle prstýnku. Jo, má rýhovaný prstýnek, podobně jako muchomůrka růžovka. Na rozdíl od muchomůrek nemá žádnou pochu dole, jo, na tom, na ty bázi třeně. Vlastně dá se tahle ta houba dost dobře poznat. Už podle takový ty charakteristický houbový úně. No. Takže sluky. Mám z nich radost. Letos zase nový druh. Často rostou takhle ve skupinách. No, máme tady další smrkový ryb. Krásná to houba. Tak jich tady zatím není tolik, ale ještě teprve na ty hlavní místa dorazíme, kde jich tady roste nejvíc. Takže se uvidí, no. Tohle je pěkný. Něco ho tady už okousalo, nějaká ta veverka, nebo myš, ale... Štěrio, to je, jak na tom bude s štěrivostí. Noha je. Klobouk jakž takž. To se dá. Tak a našli jsme tady zatím jednu plodnici, je to hřib žlučník, známý jako hořčák. Někteří lidé mu dokonce říkají chybně satan, no, protože to satan není zdaleka. A teď vlastně my to tady máme, pravej satan vypadá takhle. Tohle je pravej satan. Tohle je hřib satan. Boletus, rubro boletus satanas dokonce. Já dokážu být jedovatý. Ale k tyhle ty Jarda nám řekne zase takovou zajímavost, dobrou k tyhle ty houbě. Lidé ji většinou považují za nejedlou. Zkusíme, jestli to je vůbec jako pravej hořčák. To, že má, je tak světlej, zajímavě, on existuje, ta varieta kožový, myslím česky. Ano, kožový. A ten není hořký, sválně ho ochutnáme. Já už jsem ho tady totiž našel. No a tenhle ten hořký je. Takže to je typická forma tak. Řebu žlučníku. Takže hořčák. A takhle, když se najde středně velká plodnice, výborná věc na žaludeční obtíže. Super, neskoušel jsi to někdy Mirku. Nasušit, rozemlít na prášek, samozřejmě pořádně očistit. Nasušit, rozemlít, půlka až jedna čajová lžička toho prášku, zamíchat do jogurtu, pecka. Během několika minut, někteří lidi to popisují, že cítí teplo v žaludku. Jo, že jak to vlastně, jakoby to neutralizuje žaludeční šťávy. No, když se zamyslíme, žaludeční léky jsou většinou hořký. A tady ta hořká dužnina vlastně má asi podobné účinky. No. Takže hořčák je výborný na žaludek, je to lepší než mátový čaj nebo ranisan nebo něco podobného. No. Dokonce se z něho dělá tonik. Když najdeš takhle velkou plodničku, pořádně očistit, tonik. Já neznám přesně recepturu toniku, ale vím, že to zkoušeli někteří kolegové, že vlastně ho očistí, koupí citronovou limonádu, nechají ho tam vylouhovat asi 12 hodin a ono to pustí tu hořkou chuť a je to něco jako když máš takový falešný tonik. Takže to může někdo vyzkoušet, když by našel takový hořčáčka pěknýho. Paráda, takže je to vlastně léčivá houba. Je, oni byli v ní zjištěny protirakovinní látky. De facto se považuje za nejprospěšnější hřib, i když je nejedla. Ale mám pocit, že tam je taková tolerance, že by se neměla používat víc jak čajová lžička. Tak, ono, pocit, to je jako s lékama, že jo, no. Se můžeš předávkovat i uhlívy to taky. Jasně, jo. Jasně. Takže fakt tak jednu čajovou lžičku. Ale já jsem si to vyzkoušel a fakt to pomáhá. Jo. A jak to takhle šířím, tak vím, že spousta lidí to zkouší a pomáhá to. Nevím, že by to někomu nepomohlo. Takže je to super zajímavost, si myslím zase, a je dobrý to vědět. Všechno zdraví najdeme v přírodě. Tak opět začíná pršet. A máme tady krásného ryba smrkového.
No jo. Tak co, bude červavej. Se zdá, že by mohl dělat výjimku. No, to vypadá zdravě. Jo. Aspoň něco. Ráda. A máme tady dobře poznatelnou holubinku. Zase jednu z jedlých holubinek. A je to holubinka jahodová. Se na ní podíváme. No jo, Jarine, to je přesně ona. Malinko načervenalý třeň, to může být i nemusí. Ale hlavně, ona nejvíce se jí podobá holubinka vrhavka, která je sytěji zbarvená, má ten klobouk opravdu sytě červený. Tady je vidět, že je takový vybledlejší a spíš takovou třešňovou barvu má. A hlavně nemá nikdy na třeni červenou barvu. Ta vrhavka. No. Vrhavka má vždycky bílý třeň. Ano. A možná má i řidší lupeny, bych řekl malinko, ale to je jenom zdání. Že? No. Ale tato je každopádně nepálí, tato holubinka, když ochutnáte, tak nepálí. Najdeme v jihličnatých lesích pod smrky, borovicemi. A může malinko v lupenech, ale nepatrně. Ale je to jedlá, je považovaná za jedlou a je výborná, zkoušel jsem ji mockrát. Otestováno. Ono se to u ní uvádí, no, v atlasech, že může mírně pálit v lupenech. Ale mladší plodnice spíš. No krásná, opeňka měnlivá. Tady obepíná padlý kmínek čehosi. Břízy asi. Vypadá to na břízu. Je to bříza, tady to je vidět ještě. Je no, je. Tady jsme se shodli s Mirkem, že to je nejchutnější houba. Ano, to nemůžu vyvracet, protože taky mám rád. Tady pečené kuřátko, upečeš kuře. A nebo takhle, když ho pečeš, tak před dopečením tak 15-20 minut ty kloboučky dát na to kuře, zalévat to tou šťávou a oni jako trošku zmykají, oni si natáhnou z toho kuřete vlastně a obráceně, jo. To kuře má výbornou chuť a když pak dáš ty houbičky na kopeček rýže nebo na bramborový knedlíky, to je prostě něco jiného. To je bomba, to je nejlepší jídlo snad, co znám. No tak Jarine, děkujem za recept, to určitě vyzkoušíme. Dobrý den. Sás, my scháníme pana Rysce. Ne, nevíte. Vy jste odtud? Jo. On je to nějaký léčitel. On se přestěhoval sem, my jsme za ním už jednou byli, on je úžasný. My jsme... Tady v těch Smilových horách, ale nikdo neví, právě měl by tady, nevíte taky. My jsme... Jo, ono tady jede... On je úžasný v tom, že když se podíváte třeba na moje nehty, jo, ono to zní komicky, podívejte se na moje nehty. Já mám takhle krátký nehty už rok a nestříhám je. On vymyslel z houby tinkturu, jo, že nemusíte si stříhat nehty. Jo. On je úžasný a my právě, on dělá různý ty tinktury z těchto těch hub, jo, a jedeme za ním, protože něco vymyslel na vrásky, tak pro svoji mámu, jo, jako. No, ne, v životě jsem to jméno tady neslyšela. Ale jsem se měl odstěhovat nějak, no. Do toho určitě ho vyhledejte na ty nechty, to je vynikající, jo. To máme vyzkoušený, ty nechty. Dobrý, tak jo, mějte se. Takhle to dopadlo, no, všechno. Teda čekali jsme, že tam toho bude maličko míň. Míra Hombre, ten už nás opustil, ten valel domů do Vlašimi. A my už jsme těsně před Mělníkem. Čekali jsme, že tam bude malinko výzub v těch jižních Čechách. Ono asi na některých místech, kde více pršelo, tam, tak to bude lepší. My jsme byli líní, je tež dolů na Šumavu. Takže nějaký ryby máme to vzadu v kufru, byla hodně vysoká červivost, to jste viděli. No a tak půlku kufru toho je. No. Ne je plnej teda, ale... Není plnej kufr, no. Něco tam je. No tak jo, přátelé, díky moc za vaši podporu. Jak to říkám vždycky,
díky za lajky, nezapomeňte tam sázet i dneska. Hrozně moc to pomáhá tomuto YouTube kanálu, díky moc. A taky, že vás máme rádi, že jo? Přesně tak. A zítra možná vyrazím do středních Čech, ale ještě si nejsem jistý. Tam na Mladoboleslavsko. A já možná s ním, když uvidím. Jo. Uvidím. Uvidíme, přesně tak. Rozhodně někam vyrazím, nebudu sedět doma. Mějte se zatím krásně. Čau. Čau.